akci, stále prohlídkové okruhy, jak tomu řada výstav, včetně doprovodných aktivit a programů. To vše bude už od letošního jara k vidění v nově zrekonstruovaných prostorách slunečních a říčních lázní v Luhačovicích. Expozice jsou v režii Lázní Luhačovice, výstavy a doprovodné programy pak nově připraví Muzeum jihovýchodní Moravy ve Zlíně. Proto bude mít Zlínský kraj podle této dohody vyčleněno tu jednu část patra a zde podle výstavního plánu, který bude v režii Muzea jihovýchodní Moravy, tak zde budeme pořádat výstavy a ty výstavy budou nejenom ty, které vlastně uspořádalo Muzeum jihovýchodní Moravy, ale budou to výstavy takové ty nejšpičky, které jsou i našich dalších muzeí, nejenom toho Muzea jihovýchodní Moravy. Ve slunečních lázních by měly především vzniknout výstavy spjaté právě s Luhačovicemi nebo Zlínským krajem. Velké ženy v malých lázních, Židé v Luhačovicích, máme taky celou řadu věcí, které se stahují ke Zlínskému regionu, protože bychom rádi propagovali Zlínský kraj i turistické cíle Zlínského kraje, takže třeba Hanzelka, Zikmund, Baťa, prostě takové ty echt zlínské témata bychom tam rádi prezentovali. Kromě toho budou moci návštěvníci absolvovat i další tři prohlídkové okruhy. První bude věnován historii vodoléčebného ústavu, osobnosti Dušana Jurkoviče a dílu Leoše Janáčka. Druhý návštěvníky provede expozicí slunečních a říčních lázní. Součástí třetího okruhu bude depozitář lázeňských technologií a také expozice teplomilných rostlin. Tyto výstavy a aktivity budou plně v režii Lázní Luhačovice.